Ahoj outdoračky! Mám pro vás technickou suvčelku z italské firmy La Sportiva. A je jako naše nejideálnější já, nemá ani o gram navíc. Jak už název Equilibrium Suvčel Jacket napovídá, jde o další kousek z prémiové řady Equilibrium Line. Je určena pro všechny outdoračky, které mají rády pohyb v horském terénu. Její materiál je kombinací Gore Infinium a prodyšného suvčelu, takže je bunda prodyšná, větruodolná a neomezuje v pohybu. V horách na nás může číhat všelijaké počasí. Proto je tato bunda vybavená kapucí, kterou je možné připnout dvěma druky k límci, pokud ji zrovna nepotřebujeme používat. Dvě prostorné zipové kapsy pojmou vše potřebné. Navíc jsou umístěny tak, aby byly skvěle přístupné i ve chvíli, kdy máme zapnutý bederní pás batohu anebo oblečený lezecký sedák. Rukávy mají vnitřní elastické manžety. Spodní lem má uvnitř silikonový nástřik, který slouží proti vyhrnování. Všechny zipy jsou odolné, kvalitní, kosticové YKK. Equilibrium Suvčel Jacket je lehká technická suvčelka spartanského rázu, zároveň ovšem nabízí vše potřebné, co pro svá dobrodružství potřebujeme. Tak vzhůru do hor!